Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 5.5.2019 a vy posloucháte komentované zprávy. Vedle mě sedí jako obvykle Vladimír Kapal. Dobrý večer, Vladimíre. Ahoj. Já bych jenom připomněl, že před 74 lety dnes vypuklo pražské povstání. Ano. A před 30 lety se stály u pomníčku stráže. A lidé byli vděční a vzpomínali na všechny padlé při tom pražském povstání. Dnes už jim nikdo vděčný není. A navíc se v podstatě tvrdí, že to bylo zbytečné, že to nemělo vůbec být a že to nevyhráli povstalci, tedy pražští občané, a nejenom pražští, ale i mimo pražští, kteří jezdili na pomoc, ale že to de facto vyhráli Vlasovci. Není tomu tak. Vy, kteří jste poslouchali, já jsem o tom měl pořád, tak jsem to tam jasně všechno fakticky uváděl. Zase jsme svědky toho, že se ohýbá historie a je mi líto všech poblouzněných, nevzdělaných lidí, kteří těm bludům současných mocipánů věří. A my ze Svobodného rádia vzdáváme hold všem padlým, díky kterým jsme se mohli narodit. Ano. Tak jsme začínali z domácího ranku aktuálně a budeme pokračovat. Podíváme se na to, jak Zeman brání Jágra před kritikou kvůli Číně. Prezident Miloš Zeman se postavil za Jaromíra Jágra, který byl kritizován na sociálních sítích kvůli své cestě do Číny. Prezident v rozhovoru pro Blesk také připustil, že za tuto cenu cestu dostane Jágr vyznamenání, tedy cenu. Český hokejista Jaromír Jágr nedávno navštívil Čínu spolu s delegací prezidenta České republiky Miloše Zemana, který byl v zemi na oficiální státní návštěvě. Tento hokejistův krok byl však nejednoznačně přijat novináři a uživateli sociálních sítí a nejen jimi, také pražskou kavárnou. Hned na začátku rozhovoru se moderátorka Blesku zeptala prezidenta na jeho názor ohledně této vlny kritiky, jestli mu Jágra bylo líto, nebo jestli takovou reakci očekával. Zeman odpověděl, jak by jednal na jeho místě. Vzhledem k tomu, že tady máme určité procento internetových blbečků, kteří rádi exhibují na sociálních sítích, tak bych se jich na jeho místě zeptal, co v životě dokázali, například v hokeji, nebo ve fotbale, nebo v čemkoliv jiném. Možná, že jsou zakomplexovaní, protože jsou neúspěšní, řekl Zeman a promluvil o jiné hokejové hvězdě. No a pak bych jim zdvořile řekl, že jiná hokejová legenda, jmenovala se Wayne Gretzky, navštívil Čínu rovněž, ale protože Kanaďani nebo Američani jsou poněkud inteligentnější než ti, opakuji, internetoví blbečci, konec citátu, tak tam ho, předpokládám, příliš nekritizovali. Další dotaz se týkal tendence prezidenta vyznamenávat lidi, kteří takzvaně podporovali prezidenta a navrhl změnit medaily za zásluhy druhého stupně, kterou Jágr obdržel v roce 2010 od tehdejšího prezidenta Václava Klause o stupeň výše. Prezident k tomu řekl, děkuji za výborný tip, mám tady v lánech papír, kam si píšu seznam návrhů na vyznamenání a hned, jak tady skončíme, jdu do boje a Jaromíra Jágra si tam připíšu, odpověděl Zeman. Vladimíre, co odpovíš ty? Já si myslím, že je jen málo lidí v naší malinké republice, teď se mi chtělo říct banánové republice, kteří by proslavili jméno České republiky tak jako Jaromír Jágr. Protože to je člověk, kterého, a to se málo ví, kvůli jeho proslulosti znají i tam, kde hokej se nehraje, tedy v Africe.
I tam se přenášejí zápasy NHL do Afriky a tam jméno Jaromíra Jágra znají také. A ještě bych připomněl, co se týče té Číny. Oni někteří ti hlupáci, protože jsou to většinou lidé, co tam píší, kteří opravdu má pravdu, pan prezident, nikdy nic nedokázali, tak když jezdí do Číny, například prezident Macron, a žebrá, doslova žebrá, aby s nima Xi Jinping podepsal kontrakt na dodávku Airbusu, aby vydělal pro Francii peníze, tak ho za to všichni chválili. Ale tady u nás, když Jaromír Jágr vyjednával finanční podporu pro mnoho oddílů tady u nás, a jednalo se především o mládežnický hokej, tak ho za to peskovali, že pošlapal svůj odkaz na 68. rok tím, že to nosí na tom drezu od samého začátku. Jsou to opravdu hlupáci. Nějak jinak se to nedá říct. A konec konců my to vidíme i na reakce na nás, na Svobodné rádio, kdy tito lidé, kteří, já tomu říkám, že jsou to klávesnicoví hrdinové, oni nikdy nic nedokázali v životě. Jsou rádi, že jsou rádi. A přitom čtí na každého, kdo trošičku jenom je slyšet, je vidět, oheň a síru a myslí si, že jsou mistři světa. Já tomu říkám, že to je zakomplexovanost. Oni jsou tito lidé zakomplexovaní a tak si ty komplexy léčí nadáváním na ty, na které zdaleka nemají. Oni jsou stejně zakomplexovaní a hlavně zamrzlí jako pražská kavárna. Ta taky někde zamrzla. Jestli oni tam nedávají v té pražské kavárně mraženou kávu, Vladimíre? To nevím. Jestli dávají, já jsem si už v pražské kavárně nedal kafe, ani nepamatuju, protože tam nechodím, ale je to docela možný. Každopádně tam je naprosto jasné, že velká většina těch všech příspěvků, které jsou i sprosté, pochází z Prahy. Je to smutné, ale je to tak. Svědčí to o jisté degeneraci. Máš takový pocit? Já jo. No, asi to tak bude. Podíváme se na další zprávu a opět tam bude vystupovat náš pan prezident. 7% digitální daň, kterou chce zavést vláda pro velké internetové firmy, jako je Facebook nebo Google, je podle prezidenta Miloše Zemana dobrá cesta. Zeman to dnes řekl v rozhovoru pro server Blesk zprávy. V případě sektorové daně pro operátory by byl prezident mírně pro. Proti této dani se již dříve vyslovil premiér Andrej Babiš. Později však řekl, že když mobilní operátoři nezlevní data, je podle něho na místě uvažovat o jejich zdanění. Prezident dnes řekl, že když porovná ziskovou marži tuzemských operátorů s marží operátorů v Evropě, dospěje k názoru, že ti tuzemští inkasují nadprůměrný zisk, aniž se o to jakkoliv přičinili. Je to podle jeho slov dáno spíše jistou zaostalostí tuzemského prostředí. V případě digitální daně připomněl Zeman, že ji zavedlo například Rakousko a od internetových gigantů inkasovalo v přepočtu kolem 5 miliard korun. A to už je zajímavá částka, podotkl. U daní pro energetické firmy by však prezident velmi silně váhal, protože by se obával, že taková daň by zdražila elektriku. K návrhu digitální daně se dnes vyjádřil i předseda opoziční ODS Petr Fiala. V pořadu České televize Otázky Václava Moravce uvedl, že 7% mu připadá příliš a poukázal na to, že v jiných zemích je daň 2 či 3%. Podotkl také, že od vlády neslyšel ve prospěch zavedení daně žádné argumenty. Vláda hledá, kde by vzala další daně, protože jí nevychází rozpočet, prohlásil Fiala a dodal, že digitální daň je další komplikací už tak složitého daňového systému. V
případě zvažované sektorové daně pro banky, kterou prosazuje koaliční ČSSD, Zeman nejprve připomněl, že tuzemský bankovní sektor je zdravý a na rozdíl od jiných zemí nevyžadoval během finanční krize po roce 2008 pomoc ze státního rozpočtu. To je důvod, proč bych se k němu choval poněkud laskavěji, poznamenal. Navrhoval by, aby se banky spíš snažily zvýšit úroky u svých vkladů. Je to podle něj důležitější než například vznik zvláštního fondu, kam by banky přispívaly. Fondů máme dost, poznamenal. Premiér Babiš ve čtvrtek uvedl, že se shodl se zástupci bank na tom, že zavedení daně by mohlo zpomalit českou ekonomiku. Upřednostňuje vytvoření fondu, do kterého by banky přispívaly. Předseda koaliční ČSSD Jan Hamáček to nevidí jako systémové řešení. ČSSD předložila návrh bankovní daně hnutí ANO na pondělní koaliční radě. Banky by podle něj měly z aktiv do 50 miliard korun platit daň žádná celá 0,5 setin procenta. Aktiv od 50 do 100 miliard by se týkala sazba žádná celá 1 desetinu procenta. V případě 100 až 300 miliard by to byla žádná celá 2%, v případě aktiv přes 300 miliard by platila nejvyšší sazba žádná celá 0,3%. Takže Vladimíre, co ty na to říkáš? Já skutečně ve srovnání s tím, kolik platíme my tady za telefonování, ty poplatky jsou daleko vyšší než třeba v Itálii. Je to obrovský rozdíl. Šílený rozdíl. A nejenom v Itálii, ale i v celé západní Evropě. Já třeba jsem četl, že za 199 korun v přepočtu na naše peníze, tak mají v Dánsku neomezené hovory a mají tam 9 mega, nebo kolik to jsou ty data. A takže, ale já jsem přesvědčen o jedné věci. Máme tady zaprvé, tady máme Úřad na ochranu hospodářské soutěži, který by měl hlídat, aby se nedělali kartely. A podívejme se, jsou tady 3 operátoři, když jsem přišel třetí, ten se nejdřív jmenoval Oscar, teď je to Vodafone, tak se říkalo, je to kvůli konkurence, půjdou ceny dolů. Není tomu tak, máme nejvyšší ceny za volání a za vše, a nejméně dat k tomu, tedy objem. Tak máme tady ty další, tady máme telekomunikační úřad a můžeme tohle všechno ošetřit zákonem, tak jako je to ošetřené někde jinde, tak v tomhletom případě. A pokud tady nemáme zákony a nechali jsme tady ty zahraniční nadnárodní firmy řádit jak na Klondajku, no tak se nemůžeme divit, že nás odírají, co se týče těch bank. Já bych se samozřejmě nebránil, aby ty banky byly zdaněny a aby tady museli přispívat na rozvoj infrastruktury tady ve státě, protože ten objem těch peněz, které jdou z naší republiky ven do zahraničí, je šílený. Sám Babiš o tom hovořil u Merkelové, že to je 800 miliard až bilion korun ročně. Tak to bych si taky dovedl představit, ale hlavně například v Německu nesmí banky používat žádné poplatky za služby. A u nás je běžný, že vám přijde na účet peníze a z toho od jiného subjektu a z toho se platí poplatek. Takže tím směrem bych šel. Už neuvažuji o tom, že dokonce někteří bankéři uvažují o takzvané záporné dani. Jestli o tom nemáš nějakou informaci. Tady to sice psané nebylo, ale samozřejmě, že to je vůbec vzhledem k inflaci, to je tragédie. De facto někam vložíš peníze a oni ti z toho, že jsi si to tam vložil, seberou další peníze. Přesně záporná daň. Takže ti ubývají peníze. Přesně na tak. Takže to je něco neskutečného a zase v jedné písni nějaké skupiny se zpívá, že tu zemi vykradli jak na Klondajku. A náš stát přijímá zákony, spíše nepřijímá zákony, které by sloužily lidem, ale jde na ruku těmto korporacím. Ty rozhodně šanuje. A nebo je nechává nás odírat a vydírat a já nevím, co ještě. Takže podívej se do Maďarska. Ano, Orbán se toho nebál a
sice jsem četl, že tam banky krachovaly a tak dále. Není to, já jsem nikde nečetl, že by z bance nějaká banka zkrachovala, jenom protože musí platit daň v tom státě, kde působí. A nahled na druhou stranu, když už tam zmínil pan prezident Zeman krizi, tak kdyby neměla Erste Bank rakouská českou spořitelnu, tak při té ekonomické krizi by zkrachovala. Jenom Česká spořitelna tím, že tady neskutečně odírá těmi poplatky lidi, tak tuto matku zachránila. No jasně, a dotuje rakouskou ekonomii. Ale když jsme u toho Maďarska, tak se také setkal Orbán s Matem Salvinim, jestli si to zaregistroval. Ano. A co my víme, tak Tomio Okamura o tom mluvil, že Orbán, který byl v lidové frakci, odkud v Evropské parlamentu, tak odtud ho neustále mu vyhrožovali, že ho vyhodí. A teď se velice diví, že chce s Salvinim, s Marine Le Pen a s Tomiem Okamurou vstoupit do jedné frakce. Já to považuji skutečně za velice optimistické. Já taky, protože když si uvědomíme, co by to znamenalo, tak by to bylo velice příznivým jevem pro omezení až neskutečné monarchistické moci Evropské komise a Evropské unie jako takové. Právě proto taky jsou takové útoky na všechny vlastenecké strany, které tomu chtějí zabránit po celé Evropě. Nejenom tady u nás, ale po celé Evropě. A nejvíc v podstatě je až směšné, jak tady nadávají, když to řeknu lidově, ostatní alternativní strany, které se nazývají také vlastenecké, tak oni nenadávají na ANO. Nenadávají na Andreje Babiše, že tady ničí přírodu. Ne, oni nadávají na vlastence. Ale nadávají na vlastence. Takže to je to mimochodem vtip. Já jsem chtěla jeden přečíst, ale dám ti přednost. Jo, děkuju. Víte, kdo má v České republice rád řepku? Jasně. Jenom dva lidi. Ano. Babiš a Krystalová. Tak já tady mám také jeden vtip. Říkala jsem si, že ho přečtu. Já tě předběh. A ty jsi mě teď předběh, tak já to teda rozbalím. Rozbal. Honza Hamáček u telefonu. ČSSD probouzí své předsedy. Každý člen vedení ČSSD dostal seznam desítek předsedů místních organizací, které má za úkol obvolat a přesvědčit k podpoře v evropských volbách 24. 25. května. Aktivizovat chtějí prý hlavně straníky, kteří nevědí, jak pomoci. Honza Hamáček u telefonu, zdravím, jak se máte, předsedo? Voláme všem předsedům místních organizací a ptáme se, jak jsou ochotni pomoci v evropských volbách, říká s telefonem u ucha šéf strany a vicepremiér Jan Hamáček na videu, které ČSSD zveřejnila na internetu. Pomoc od místních organizací je klíčová, dodává. Centrála by od svých regionálních kolegů uvítala pomoc v ulicích, například zajištění stánku z letáky. Samozřejmě v tom finále bude klíčové mobilizovat co nejvíce voličů. Poslední dva dny, kdybyste byli ochotni poslat SMS-ku, e-mail svým známým kamarádům, aby šli volit sociální demokraty. Pokračoval Hamáček v telefonátu. Podle místopředsedkyně strany a ministryně práce Jany Maláčové se tak může akce ČSSD vyplatit. Každý hlas může rozhodnout, máme hodně členů a kdyby každý přesvědčil 5 lidí o volbě sociální demokracie, tak by to už znamenalo úspěch a zatím mi každý říká, že mu lidé slibují, že volit půjdou. Otázka je ovšem koho. Sociální demokracie nejen kvůli hrozící prohře u nejvyššího soudu v kauze Lidového domu, v níž se soudí o 338 milionů korun z dědici právníka Zdeňka Altnera, musí šetřit. Na eurovolby dá kolem 10 milionů,
Je to zhruba třetina toho, co plánuje vydat její koaliční partner ANO. Vladimíre. Já jsem se bavil s několika členy sociální demokracie. Ještě tam nějací jsou? Ještě jsou i tam, co máme známé, tak ještě jsou. Já jsem se bavil se třemi teda po telefonu. A ptal jsem se jich, co jako členové, stále ještě členové sociální demokracie říkají na to vyhrožování předsedy sociální demokracie Hamáčka, že sleduje je, každého sleduje policie a kdo bude podporovat ty útoky proti těm v tom Christchurch, proti těm muslimům, takže bude v podstatě objeven a stíhán a to i vězením potom. Takže jak se dívají na to v souvislosti s tímto telefonátem a všichni tři tými známí, kterým jsem volal, tak říkali, no, že je ta výzva nebo to vyhrožování, že je strašně rozčililo a že dva z nich řekli, že sociální demokracii volit nebudou a ten jeden mi řekl, když už jsem v sociální demokracii, tak je budu volit. No a já jsem se ho zeptal, proč tam tedy ještě je. No já už jsem tam 30 let. Konzervativec. Konzervativec, přesně tak. Ale jinak je to směšné a já bych jenom chtěl připomenout jednu věc. Pro ten, kdo by volil sociální demokracii, tak volí Evropskou unii, která bude cpát migranty všude do všech zemí, která bude podporovat Evropskou unii přesně taková, jako je teď, to znamená další a další omezování suverenity států. Dalším krokem, a už to mají naplánované, je zrušení hranic a vytvoření takzvaných regionů, což by bylo zničení států národních a změnu nějaké regiony. Zkrátka vytvářejí tady superstát, jakési Spojené státy evropské. Čili čtvrtá říše. Ano, správně, vzala jsi mi to z úst, vytvoření čtvrté říše. A ti, kdo budou volit sociální demokracii, tak ti volí přesně tuto čtvrtou říši. Tak já jsem zase zaslechla, že bývalí sociální demokraté, kteří vystoupili právě, protože politika sociální demokracie je tak šílená, že museli odejít, budou volit člověka, který opustil řady ČSSD, protože mají šílenou politiku. A Ivana budou Davida. Volit, ano, Ivana Davida. Hodně z těch mi říkají, že budou volit Ivana Davida. Tak, protože zůstáváme. To je jeden z mála slušných lidí, kteří si i v době svého členství v sociální demokracii a ve vládě sociální demokracie zachoval rovnou páteř a slušnost. Máme tady další zprávu. Ještě je z domácího ranku. V sobotu byl průvod v Praze a byl to, účastnili se ho, bych to řekla, otroci drogy. Účastníci pochodu za konopí u sebe dokonce měli i tvrdé drogy. I pervitin nebo desítky tablet extáze našli policisté u účastníků sobotního pražského pochodu za legalizaci marihuany. Zaznamenali více než 100 přestupků souvisejících především právě s držením nelegálních drog. Dva lidé byli kvůli drogám zadrženi. Do tradiční akce Mylon Marihuana Marsh se v sobotu zapojili stovky, hlavně mladých lidí. Na průvod dohlíželi desítky policistů, kteří také prováděli namátkové kontroly účastníků akce. U části demonstrujících odhalili nejen marihuanu, ale jak jsem již říkala, i tvrdé drogy. Zjistili a zadokumentovali přes 100 přestupků, ve valné většině přechovávání omamných a psychotropních látek, z nichž polovinu vyřešili příkazem na místě. Zajistili také 75 gramů marihuany, několik dávek pervitinu a 62 tablet extáze. Toto popsal
mluvčí pražské policie Jan Rybanský. Dva z účastníků akce byli zadrženi pro podezření ze zločinů spojených s drogami. Tak, a kdo pak nám to organizoval? Kdo pak ve sněmovně navrhuje zákon na legalizaci drog? No, přeci antifáčtí piráti. Takže tady vidíme, kam hodlají zavést a zavléci republiku, pokud by se dostali k moci piráti. Do zemí, jako je třeba Kolumbie, kde nevládne stát, policie, ale drogové kartely. Podívejme se třeba dalším takovým kartelem, drogovým kartelem zamořenou zemí je Mexiko. Tam to je běžné, že ti policisté nebo i novináři, kteří proti tomu bojují, veřejně proti tomu vystupují, tak jsou potom nacházeni někde rozstřílení. A to jak v Mexiku, tak v Kolumbii a v dalších státech Jižní Ameriky a Střední. A toto chtějí tady legalizovat piráti? Samozřejmě za ohromné podpory dalšího propagátora marihuany Jiřího X. Doležala, který si tehdy ve studiu někde na televizi provokativně zapálil jointa. Mm-hmm. Dobře, tak teď se podíváme na... I když tam je zákaz kouření. No, já se mu o ně nedivím v některých případech. Když třeba navštívil kliniku na pražském Žižkově, to skutečně chtělo nějakou hodně silnou drogu. Aspoň to, co ukázali. A přiznáš, že to tam je strašlivé. Ano. Ano. Byl objektivní, ku podivu. Podíváme se na Moravu. Noční vlci dorazili na Moravu se spojením. Zřejmě nejznámější ruský motorkářský klub Noční vlci, jehož příznivcem je i první muž Ruska Vladimír Putin, dorazil v neděli z Bratislavy na Moravu. První zastávka jezdců na jejich trase, kterou nazývají Cestou vítězství, byla ve Starovičkách na Břeclavsku, kde se na konci války 15. dubna 1945 odehrála jedna z posledních tankových bitev. Osvobození Rudou armádou tam připomíná památník s tankem T-34. Vlci dorazili se zpožděním, a to dvouhodinovým, takže nejprve v plánovaných 14 hodin odpoledne, kdy vzpomínku zpestřili mimo jiné milovníci vojenské historie z nedalekých Velkých Pavlovic, kde rodina nadšenců Horáčkových vlastní dokonce 20 kusů různé vojenské techniky. Sem, říkají, sem jsme přijeli se dvěma tanky T-55 a tankem T-72, který je dosud ve výzbroji naší armády, popsal Martin Horáček, který přijel spolu s kamarádem na místo vzpomínky po vlastní ose. Nočních vlků se tak na rozdíl od majitelů tanků několik desítek trpělivců, kteří vydrželi, dočkalo ve velmi studeném počasí o 2 hodiny později. Takže hoši už jsou tady u nás a ze Staroviček se vydala skupina s početným policejním doprovodem na ústřední hřbitov v Brně. Putování motorkářů z Moskvy do Berlína trvá 2 týdny a skončit by mělo 9. května v Berlíně. Z Brna míří jezdci do Prahy a nejsou tam jenom Rusové, jsou tam i Češi, jsou tam Němci a dokonce i, myslím, Kanaďané, jsou tam Italové. Tak je to mezinárodní konvoj. Noční vlci, noční volky, tuto akci pořádají každoročně a pražská havlérka se každoročně může zbláznit. Já jsem jenom zvědavý, jestli jí i letos podpoří poslanec za sociální demokracii Jaroslav Foldyna. V loni tam jel a už tvrdil, že se tam zase objeví a už mu nadávali i dveře od kanceláří v Lihovém domě, že co si to dovoluje, že tam pojede. A já jsem jenom zvědavý, jestli pan Foldyna dostojí slibu, který dal tehdy ve Štětí, když jsme se ho ptali, jak může v té straně být se svými celkem rozumnými názory. A on odpověděl, že uvidí, jak dopadne sjezd a jakým směrem se
sociální demokracie dá. Jakým směrem se vydala, to vidíme sami. A tak se ptám, a jestli pan Foldyna ještě jako členem sociální demokracie bude, anebo jestli s ním zametou podobně jako ODS zametla s Václavem Klausem mladším. No, uvidíme, jestli udělají stejnou chybu Česani, protože Jarda Foldyna jim skutečně přihrává ještě nějaké populární, on je populární, takže nějaké hlasy jim vždycky přinese. Je to jeden z mála socanů, který má rozumné názory. Ano, ohledně Kosova a ano, konec ano. Konců i ohledně nočních vlků. Ale nejenom to, ale i ohledně Krymu třeba. Tak on má zdravé názory ano. A je s podivem, že v té straně ještě zůstává taky konzervativní. Tak, podíváme se na další zprávu. Tentokrát to bude do Plzně. Nočním vlkům jsme dali přednost, ale v Plzni projel konvoj of Liberty. Čestné místo měli váleční veteráni z USA a Belgie. Konvojem 260 kusů vojenské techniky vyrobené v USA, Kanadě a Velké Británii do roku 1945 vyvrcholily dnes v Plzni slavnosti svobody. I přes chladné počasí sledovalo Convoy of Liberty podél dvoukilometrové trasy po Klatovské třídě. Podle odhadu magistrátu 17 000 lidí. Mnozí zdravili účastníky českými, americkými a belgickými vlaječkami či rozkvetlými snídkami šeříku. Čestné místo v konvoji mělo 10 válečných veteránů z USA a z Belgie, kteří se letos oslav účastní, a 2 čeští veteráni. Přihlížející davy je vítali potleskem a máváním a veteráni sedící ve starých jeepech i na tanku M36 Jackson si jízdu i pozornost lidí viditelně užívali. Přehlídku zahájil přelet 2 stíhaček JAS-39 Gripen české armády a 2 historických letounů Harvard. V průvodu nechyběly historické tanky, polopásové obrněné transportéry, half-track, obrněné transportéry, množství vozů Jeep, Dodge či motocykly Harley Davidson. Jel jsem na tanku, který otevíral přehlídku. To byla obrovská čest. Všichni se o mě skvěle starali, aby mi nic nechybělo. Netajil se nadšením 94-letý George Thompson, který za války sloužil u 16. obrněné divize. Za války namontoval jeden ze silných motorů k nákladnímu automobilu o výkonu 100 koní do jeepu generála George Petna. V Československu po válce dlouho nepobyl. Domů se vrátil v květnu 1946. Do Československa pak poprvé přijel v roce 1991. Od té doby byl v Plzni asi 15krát. I přes vysoký věk dnes neúnavně lidem na náměstí pózoval při focení a rozdával podpisy. Takže Vladimíre, tak to vypadalo. To je naprostém pořádku. Plzeň takhle obsadili, neřeknu osvobodili, ale obsadili vojska Spojených států. Plzeň byl osvobodili v podstatě partizáni. A já na to mám doklady. A už jsem o tom hovořil. Ale oni je obsadili. A pokud tam je ta jízda těch vojenských veteránů, jsou nádherné ty válečné stroje těch amerických, kanadský provinience, anglický, my je známe na vlastní oči těch spoustu, protože to tady vidíme. Ale proč se něco podobného nebude konat 9. května v Praze? Tam by měli jet zase stroje sovětské rudé armády, protože ta nás osvobodila. A keci o tom, že armáda, sovětská rudá armáda přijela do Prahy osvobozené vlasovci, to jsou lži lidí, kteří neznají historii, nemají k tomu fakta. A v podstatě, já jsem to taky už uváděl, kolik vojáků 9. května tam padlo ještě, když vyháněli zbytky těch především SSáků, kteří se nechtěli vzdát. Takže pokud Plzeň obsadili, řekněme v uvozovkách osvobodili Američané, je naprosto na místě jejich válečná
epopej s těmi historickými vozy. Ale mně se strašně líbilo, že v Prostějově byla jízda, který osvobodila sovětská Rudá armáda, takže tam taky jezdili veteráni, tentokrát ale ruští. A tak je to správné. Přesně tak. Čest osvoboditelům, ať je to nalevo nebo napravo, ano, paní, by měla být paní. Stejná. Ano, přesně tak. A teď se podíváme na velice zajímavou zprávu z argumentu. A sice, jak to vypadá s firmou Huawei? Firmu řídí zaměstnanci přes virtuální akcie. My jsme se o tom bavili, jak vlastně to tam je s těmi akcionáři v Číně. USA obvinují Huawei ze špionáže a tvrdí, že je řízena čínskou vládou. Firma Huawei na to kontruje, že jejich 180 tisíc zaměstnanců má virtuální akcie. Podíváme se na to. Financial Times informují o struktuře čínské firmy, která odmítá, že ji vlastní vláda. Čínská firma Huawei uvedla, že držení majority ve firmě odborovou organizací je spíše právní zvyklost, ve skutečnosti je firma řízena zaměstnanci. USA obvinují Huawei ze špionáže a tvrdí, že je řízena čínskou vládou. Tak jo, je to tak, ještě jednou se to opakuje. Firma Huawei na to kontruje, že jejich 180 tisíc zaměstnanců má virtuální akcie a že dostávají dividendy a mají právo volit firemní orgány. Čínské zákony ovšem omezují počet akcionářů ve firmě, proto Huawei používá odborovou komisi, která vlastní 99% akcí. Právě tento fakt vyvolal podezření z angažmá čínské komunistické strany, neboť všechny odborové organizace podléhají dohledu Federace odborů, což je orgán strany. Huawei platí odborové poplatky a inspekce pak rozhodne o dalším prodloužení licence. Odbory jsou ale jinak formalitou, která spíš organizuje závody v badmintonu a výlety. Odborům jinak žádnou informaci nepředávají, žádné další detailní vztahy s nimi nemají. Je zájem o to, jak vlastně čínská veleúspěšná firma Huawei funguje a jaké je její případné napojení na vládu. Zástupci Huawei dlouhodobě jakékoliv napojení na čínskou vládu či vojenské kruhy odmítají. Firmu řídí komise zástupců, která čítá 115 lidí a je volena zaměstnanci, kteří drží virtuální akcie. Výběr je ovšem předselektován, tvrdí článek novin Financial Times. Jednotlivá oddělení dávají seznamy, z nich se pak vybírá. Plus šéf firmy má právo veta, i když to se prý týká jen naprosto zásadních rozhodnutí. Zaměstnanecké akcie ve virtuální podobě dávají zaměstnancům dividendy a platí, že jedna akcie je jeden hlas. Tato struktura je v Číně běžná, citují Financial Times odborníka na firemní struktury. Jde o reformy z minulých dekád, které povolily privatizaci a dovolily, aby firmy byly vlastněny spíše zaměstnanci než státem. Firma zároveň odmítá, že by čínská vláda byla nějak zainteresována v jejich dluzích. Dluhy jsou emitovány především přes Hongkong a další zahraniční trhy. Takže tolik o firmě Huawei a tom, jak je řízena, a rovněž zmínka o virtuálních akcích. Co to vlastně znamená? V podstatě se tady nejedná o nic jiného, než o boji Ameriky nebo Spojených států s Čínou o ovládnutí, a zase o peníze, o ovládnutí v podstatě co největší části světa svými technologiemi 5G. A protože Američanům se hodí všechno, oni to chtěli ovládnout sami, tak si vymysleli, že Huawei, který má náskok, takže tam chce implementovat do toho programy, které budou v podstatě monitorovat veškeré komunikace, které se dějí, zkrátka špionážní program. A to se Američanům nelíbí, a když si vezmeme na druhou stranu fakt, že se tu Američané chlubí, že mají nejvýkonnější počítač na světě, který denně
monitoruje všechny hovory, které se k němu dostanou přes jejich zařízení, tak zase tady můžeme říct jedině, podívejte se, zloděj křičí, chyťte zloděje. Nejedná se o nějaké, samozřejmě jedná, taky se tam jedná o to, každá ta sekce, tedy ty dvě velmoci, protože dneska už jsou tady tyto dvě velmoci největší, Čína a Spojené státy, tak chce ovládnout co nejvíc, ale jedná se o peníze. O nic jiného než o peníze a o vliv. Vladimíre, jestli jim taky v USA ta technika funguje stejně jako v Boeingu 737 MAX 8, tak se nediv, že potom tak křičí. Tak on má vůbec Boeing teďka problémy. U jednoho toho typu Airlines, nebo jak se to jmenuje, Dreamliner, se objevily další problémy, taky nějaké. Včera jsem četl, že nějaký vojenský Boeing to neubrzdil a vylítnul do řeky, zabořil se do dna, nevidí, jak ho dostanou ven. Naštěstí se nikdo nezabil u toho. A akcie Boeingu po těch problémech letí prudce dolů. Na druhou stranu na to může vydělávat zase bohužel malý Napoleonek Macron na jeho Airbus. No tak já myslím, že na tom opravdu vydělej, na té katastrofě Boeingu a vůbec katastrofálního systému, na těch chybách, které tam si jsou na tom, že Boeing prostě propad totálně, není o něj zájem. Takže na tom Airbus vydělá těžce. Odstupují, přesně tak. Už dokonce i ty největší v současné době aerolinie v Arabských Emirátech odmítly Boeingy a chtějí koupit Airbusy, protože sedněte si do toho a leďte. No právě, lidi se už bojí, to je. Ale když jsme u těch letadel, tak se podíváme do Moskvy. Na letišti Šeremetěvo v Moskvě hořelo dopravní letadlo. Letadlo se při letu Moskva-Murmansk naléhavě vrátilo v neděli večer, tedy dnes, na letiště Šeremetěvo kvůli požáru na palubě. Vyšetřovací výbor informoval, že zemřel jeden člověk, 6 lidí bylo hospitalizováno. Z hořícího letadla bylo evakuováno všech 78 cestujících. Zdroj uvedl, že jde o dopravní letadlo Sukhoi Superjet 100 společnosti Aeroflot. Podle něj příčinou požáru byla porucha elektrického zařízení. Šokující video přistání hořícího letadla, kdy piloti s ocelovými nervy zachránili desítky životů, bylo na stránkách a je to opravdu, je to dovednost obrovská. Hasiči se dokázali vypořádat s otevřeným ohněm, informovala o tom tisková služba Ministerstva pro mimořádné situace Ruska. Po nehodě vyšetřovací výbor zahájil vyšetřování o porušení bezpečnostních pravidel letového provozu. Vedoucí pracovník meteorologického centra Phobos Evgenij Tiškovec řekl Sputniku, že příčinou požáru mohla být bouřka. Ruský premiér Dmitrij Medvěděv pověřil vedoucího ministerstva zdravotnictví, aby obětem byla poskytnuta veškerá nezbytná pomoc. Informace o stavu cestujících a členech posádky se ověřuje. Takže tolik informace, k čemu došlo v Moskvě. Ono pravdou je, že padají letadla všech výrobců a všech států, které je vyrábějí. To je stejně jako u aut. I ta nejlepší auta, nejdražší, nejvíc vybavená a předspaná elektronikou bouraj taky. On tam taky je totiž lidský faktor. A je to vždycky tragédie, když u takové katastrofy jsou mrtví. No tak naštěstí, jak v té Americe, kde letadlo přistálo v řece. Ono to neubrzdilo, spadlo tam. Zaplavalo si a nemůžou ho vytáhnout, protože se zabořilo do bahna. Tak konec konců i teda, i když je tam jeden mrtvý v té Moskvě na letišti Šeremetěvo, tak přece jenom zachránili veškeré cestující, dopadlo to relativně dobře. Tak ono to je, já vždycky hodně fandím těm pilotům,
kteří ti s tím letadlem poškozením, že dokážou přistát. Tehdy přistál na řece Hudson, velký dopravní, taky to byl Lockheed, tedy Boeing, a zachránil všechny lidi, ten pilot. On dostal teda taky od prezidenta tenkrát, myslím, že to byl ještě Obama, takže dostal nějaké vyznamenání, ale byl to hrdina, protože on s tím dokázal přistát na té řece a zachránil všechny lidi. Jsou to opravdoví borci. Všichni. I ten ruský pilot, který tady s tím hořícím letadlem přistál, je taky bachar. I každý pilot, který přistane, co si budeme povídat, byla jsem velice ráda. Já vím, že byla taková, že se vždycky tleskalo při přistání pilotovi. Lidi si oddychli, zatleskali. No tak já si zase pamatuju jinou věc, jak když jsme tady přilítali, to byl ten velký Boeing, taky 737, a nad Prahou byla hromadná bouřka tenkrát a museli jsme to asi dvakrát oblítávat a propadali jsme se, tak si moc netleskala, to si spíš pokřikovala. Ne, to jsem nepokřikovala, tak je to nepříjemné, že jo. Ale byla jsem skutečně ráda, že se trefil. Tak a teď se podíváme do Gruzie. Gruzínské prezidentce hrozí impeachment, odmítla americkou základnu v zemi. Salome Zurabišviliová odmítla americkou základnu v zemi jako nesmyslnou provokaci. Opozice ji pohrozila odvoláním z funkce. Gruzínská prezidentka ve středu nazvala jako nesmyslné postavit vojenskou základnu USA v Gruzii. Takový krok by se mohl podle ní vyložit jako provokace. Americká základna by podle Zurabišviliové mohla vzbudit zájem jak u Ruska, tak u některých teroristických hnutí. Gruzie chce prohlubovat vztahy s USA, ale ne způsobem, který by provokoval jiné země. Hned ve čtvrtek gruzínská opozice pohrozila prezidentce impeachmentem. Tinatit Bukučava ze strany Jednotné národní hnutí řekla: den ode dne jsem si jistější, že ta žena zcela určitě zakončí svoji činnost odvoláním z funkce. Bukačova k tomu dodala, že je ale důležité, aby případný impeachment prezidentky také nepoškodil Gruzii. Ta opozice je tam velice jako slabá, takže myslím, že paní prezidentka se nemusí obávat. Ona má gruzínské jméno, gruzínský původ, ale narodila se ve Francii. A když se uchopila funkce, tak všichni se obávali, jakým směrem se vydá. Ale ona, ta ženská, má docela zdravý rozum. Na rozdíl od jiných ženských. Ale fakt je ten, ty si mi to vzala z úst. Mně to tak připadalo jako ti páně Kalouskové a tihle ti, kteří chtějí odvolávat prezidenta Zemana a kteří chtějí odvolávat vládu a vyjádřit nedůvěru sněmovně, to můžou říkat tisíckrát. Tady ta zpráva byla, prosím, kde uvedená? Časopis Argument. Časopis Argument tam neuvěřenil právě tu informaci, nebo tam byla uvedená, že ta opozice je tam naprosto neškodná, že si tam můžou krákat, co chce. A tato informace o tom, co to bylo za stranu, tu jsem četla ve zprávách od Terezy Spencerové. Bleskových zprávách. A to je důležité. A bylo to již předevčírem v pátek. To je právě důležité, protože já vím, že v té Gruzii ta opozice je ještě slabší než tady u nás. Že nemá naprosto žádný vliv. Tak se podíváme na jiného opozičníka, neprezidenta, prezidenta Guaidoa. Guaido vysvětlil nevydařený pokus o svržení Madura. Vůdce venezuelské opozice Juan Guaido přiznal, že se pokus o převrat ve Venezuele nepodařil a prohlásil, že schválí návrh USA na intervenci, bude-li učiněn. Řekl to v rozhovoru pro The Washington Post. V úterý
podnikla opozice pokus o státní převrat. Guaido, který vyhlásil sebe protizákonně za prezidenta a jeho stoupenci se sešli v Caracasu před vojenskou základnou Carlota. Předtím vyzval Guaido venezuelský lid a armádu vyjít do ulic za účelem ukončení operace Svoboda, svržení legitimního prezidenta Nicolase Madura. Vláda oznámila krach pokusu o státní převrat. Maduro nařídil vyšetřování úterních událostí. V rozhovoru pro americký list Guaido řekl, že počítal s tím, že vojáci začnou přecházet na stranu opozice, že prezident rezignuje, což se ale nestalo. Možná proto, že nemáme dost vojáků, možná proto, že potřebujeme víc úředních osob režimu, jež jsou připraveny nás podpořit a bránit ústavu, řekl lídr opozice. Na otázku, co podnikne v případě, že mu poradce prezidenta USA John Bolton navrhne americkou intervenci, Guaido odpověděl, že je ochoten tento návrh zvážit a schválit. Zhodnotíme ho a možná projednáme v parlamentu, abychom překonali tuto krizi. Bude-li třeba, pak ho schválíme, řekl Guaido. Boltona označil za drahého přítele a poděkoval mu za všechnu pomoc poskytnutou spravedlivé věci. Jak víme, 21. ledna začaly ve Venezuele masové protesty proti prezidentu Madurovi brzy po jeho složení přísahy. Řada západních států v čele s USA prohlásila, že uznává Guaida za prozatímního prezidenta. Maduro zase označil předsedu parlamentu za americkou loutku. Rusko, Čína, Turecko a některé další země podpořily Madura jako legitimního prezidenta a některé státy jako Česká republika podpořily Guaida jako nelegitimního prezidenta s tím, že ho pozvali k sobě na hrad. Tak za prvé, Guaido je figurka. Ta základna byla už před časem opuštěná. Protože kdyby nebyla opuštěná, tak by ten pokus o puč skončil dřív, než by začal, protože by si venezuelská armáda s nimi poradila. Za druhé, Američanům už s Guaidem dochází trpělivost, protože se stále snaží a výsledky žádné. Potom se tady, dál se tady píše, že jsou masové demonstrace, ale je to zase podvod. Tam jsou masové demonstrace, ale za podporu prezidenta Madura. Oni, ty novináři západní, to vyfotějí a zapíšou pod tím, že to je demonstrace proti Madurovi. Takhle se klame světová veřejnost. A potom ale zapomínají, že existují sociální sítě, že existují lidi, kteří jsou rozesetí z různých států všude možně a jsou ve Venezuela, žijí i Češi. A pak přijde takový mail a řekne, ano, byla to demonstrace, ta, co uváděli, ale byla na podporu prezidenta Madura, nikoliv na to. A když jsem viděl záznamy z toho puče, tak tam ti pučisté utíkali po té ulici asi v počtu 20. Takže uvidíme, jak to tam bude. A já se divím, že prezident Maduro, za kterým armáda stojí, tak, že má tolik trpělivosti, že nedá Guaida zatknout a postavit před soud. Má k tomu zřejmě nějaké důvody. Podíváme se ještě do tohoto regionu, ale tentokrát očima Spojených států a Ruska. Ministr zahraničí Spojených států Mike Pompeo v rozhovoru pro agenturu ABC uvedl, že je přesvědčen, že jakýkoliv krok jeho země ohledně Venezuely bude v úvozovkách zákonným. A USA mají na stole celou řadu možností vojenské. Pompeo se dotázali, zda Trump považuje možnost vojenské intervence USA do Venezuely za zákonnou bez schválení kongresu. Prezident má celou řadu pravomocí podle článku 2 Konstituce USA. A jsem přesvědčen, že jakákoliv akce, kterou podnikneme ve Venezuele, bude zákonná, uvedl Pompeo.
V dalším rozhovoru pro agenturu Fox News americký diplomat zopakoval svůj postoj k tomu, co popisuje jako ruské zasahování do Venezuely a uvedl, že Rusové musí vypadnout, to je náš názor. Podle něj Washington nechce, aby jakékoliv cizí státy byly přítomny ve Venezuele. Dodal, že se chystá tuto otázku projednat během nadcházejícího setkání s ruským ministrem zahraničí Sergejem Lavrovem. Začátkem tohoto týdne Lavrov a Pompeo telefonicky jednali o situaci ve Venezuele v souvislosti s pokusem o státní převrat, který vedla místní opozice v čele s Juanem Guaidó. Podle prohlášení ruského ministerstva zahraničí pokračování v agresivních krocích je spojeno s nejzávažnějšími důsledky. Moskva zastává názor, že pouze venezuelští lidé mají právo určit svůj osud, pro který je nutno zahájit dialog mezi všemi politickými silami v zemi a ke kterému vláda země už dlouho vyzývala. V komentáři ohledně jednání se svým americkým protějškem Lavrov uvedl, že postoje Moskvy a Washingtonu jsou neslučitelné. Nicméně dodal, že strany se dohodly, že budou udržovat kontakty s cílem projednávat tuto záležitost. V komentáři o telefonickém jednání ruského prezidenta Vladimíra Putina a Donalda Trumpa, které proběhlo 3. května, Pompeo vyjádřil naději, že se rusko-americké vztahy posunuly do nové fáze. Doufáme, že najdeme místa, kde se naše zájmy budou shodovat, dodal Sergej Lavrov. Tak česky a nediplomaticky by se to dalo ta Pompeova slova přeložit takto. Co se nám ti Rusové pletou do našich záležitostí po celém světě? Když tam jsme my. Ale on má ten Pompeo ve své podstatě pravdu, ale on už ji taky nemá. V Jaltě se sice dohodli a rozdělili si svět, západ a východ, a až do v podstatě do roku, do rozpadu Sovětského svazu si nelezli do zelí. Když Američani vtrhli komandem do Panamy a ještě do dalších států, kde tam zatkli toho prezidenta, že drogově díloval, tak Rusové a odsoudili ho na doživotí, tak Rusové nic neříkali. Stejně tak Američani nic neříkali, nic nedělali, jenom kecali, když Rusové vlítli k nám v 68. Jenomže situace se změnila, dohovory v Jaltě přestali platit a přestali platit díky Američanům, protože Američani se tam také dohodli, že nebudou rozšiřovat svůj vojenský vliv na východ od hranic Německa. A podívejte se, kde jsou dneska nalezlí. Jsou nalezlí v Polsku, jsou nalezlí v Bulharsku, v Rumunsku, na Ukrajině. Tak proč by se Rusové nemohli montovat do Venezuely, když tam navíc mají své obchodní zájmy? Já si myslím, že to jsou všechno jenom řeči. Ten nejdůležitější fakt tam nezazněl, Soňo. A to je své zájmy a velké peníze tam má kdo? Čína. A Američani se Číny bojí jako čert kříže. Tak pakliže říká, že mají Rusové odtamtud vypadnout, protože nějakým způsobem se rozdělili svět, tak oni měli vypadnout už dávno z Ukrajiny a podobně. Jenže, co si budeme povídat, zájmy jsou... Už to dávno neplatí. Mezinárodní právo. A svažujou tam vojenskou intervenci? Já si myslím, že si to moc rozmyslí. Vyhrožovat oni umí, uvidíme. Podíváme se ale o několik států níž do Argentiny. Stále více Argentinců se v uvozovkách vrací do Evropy. Utíkají před hospodářskou nejistotou. Inflace, nezaměstnanost, pokles hodnoty pesa a škrty vedou především mladé a vzdělané Argentince k odchodu do zemí svých předků. Mladí Argentinci stále častěji odcházejí do Evropy v důsledku špatné ekonomiky. Inflace, nezaměstnanosti a prudkého poklesu argentinského pesa, napsal ve své reportáži z argentinského Buenos Aires pro agenturu Associated Press Luis Andrés Genao.
Většina z těch, kdo odcházejí, má od narození dvojí občanství a vrací se do země svých prarodičů, jak vysvětluje Thomas Ruiz, který se rozhodl pro odjezd do Irska. Důvodem je situace v zemi. Život v Argentině byl podle něj spojený s kontinuální frustrací ze života na hraně. Ve 20. století patřila díky své pracovní síle a zemědělské produkci Argentina mezi nejbohatší země světa a také nejvíce europeizované země v kontextu Latinské Ameriky, jenže špatné řízení ekonomiky a snížení cen za zemědělské výrobky vedlo k cyklickým propadům a boomům v posledních dekádách. Španělsko například rozjelo program, který uděluje 3měsíční pracovní povolení pro Argentince bez španělských pasů. V případě, že si najdou v zemi práci, mohou požádat o španělské občanství a přivést si do Španělska rodinu. Ve Španělsku se registrovalo v polovině roku 2018 celkem 76 328 Argentinců. Jak známo, Jižní Amerika je zcela pod nadvládou bank, tedy Nového světového řádu. Bankéři tam roztáhli svá chapadla Mezinárodním měnovým fondem a výsledkem toho byly, jak vidíme, jedna z nejúspěšnějších, nejbohatších zemí je totálně cugrund, tedy Argentina, a před časem to vedlo ke dvojímu bankrotu státu. Ten bankrot, ten druhý, postihl hrozným způsobem všechny lidi, protože nedostávali výplaty, důchody, nic. A kdo neměl peníze, tak se živil opravdu, jak mohl. A takhle to bude vypadat stále ve větší a větší míře států, především těch větších. Argentina patří k těm větším státům, stejně jako Brazílie. A taky jsme viděli, jak to Brazílii dopadlo při prezidentských volbách, když jsou tady někteří, kteří jsou naklonění prezidentu Bolsonarovi, ale on udělal jedno z prvních rozhodnutí prezidentských, že povolil další americké těžařské firmě těžit deštné pralisy v Amazonii. Tedy něco, co odsuzuje celý svět, a tím jasně dal najevo, kdo mu vládne. Takže Brazílie je stejně ovládaná Mezinárodním měnovým fondem. Stejně tak to je Kolumbie, snaží se o Venezuelu. Jediný zatím, o kom teda vím, a to nám píše náš posluchač, zdravím do Montevidea, tak to je Čech, doktor, lékař, který v Uruguay žije a říká, že Uruguay jako malý stát se zatím vyhýbá tomu zájmu těch dravců bank Mezinárodního měnového fondu a žije se tam vcelku klidně. A také Švédové, kteří utíkají v hojném počtu ze Švédska, 30 tisíc ročně se trvale vystěhovává ze Švédska, tak si mimo jiné hledají nový živobytí právě v Uruguayi. Otázka je, jak dlouho ta Uruguay jako státek malý, jak to dlouho vydrží, než ji Mezinárodní měnový fond uvrhne taky do absolutně velkých dluhů. Podívejme se na Československo. Rozpadli jsme se, Česká republika, Československo v 89. roce mělo přebytek. Jo, mělo sice dluhy, ale mělo daleko víc pohledávek. Ano. A dnes máme skoro 2 biliony dluhů. Díky komu? No samozřejmě OBSE a Mezinárodnímu měnovému fondu, který musí zadlužit každý stát, protože každý zadlužený stát potom musí poslouchat. No a vidíš, to je právě ta Venezuela, která má dluh vytvořený v té zlaté době, kdy se tam měli všichni tak úžasně dobře a jeli na půjčku od Mezinárodního měnového od Fedu. 135 miliard dolarů. Nesplatitelný dluh. Měli by poslouchat. Neposlouchaj. Tak. Ale vezmeme si to úplně na závěr. Tady se u nás nadává na 53. rok, že přišla měna, já nadávám taky. A můj děda přišel velké peníze. Asi spousta lidí. Ale na druhou stranu tam byla jedna i pozitivní věc.
My tím, že jsme udělali měnu, tak jsme poslali jako stát Mezinárodní měnový fond, který vyžadoval zadluženou první republiku, že Mezinárodní měnový fond už za první republiky řádil a zadlužila se Česká republika nebo Československo, tak on to vypověděl a řekl, vy si ty dluhy strčte za klobouk, my vám ji splatit nebudeme. Mezinárodní měnový fond reagoval jedním možným způsobem. Zrušil naše členství právě v Mezinárodním měnovém fondu a řekl, že nám nebude dávat žádné úvěry. Vzpomeňme si jenom, co se do 89. roku vybudovalo. Přehrad, měst, silnic. A to jsme dokonce pak přestali požadovat reparace od Německa. A ještě navíc jsme přestali reparace považovat možná od Německa. Víš co, je to minulost. Naše babičky, dědečkové, který si tím prošli, bylo to nemilé, protože přece jenom po té válce se snažili něco našetřit a nějak se zařídit a bum ho. Jo, přišli o všechny peníze. A já právě říkám, ale já se nedávám na to taky, protože to bylo svinstvo, protože do určitého malého množství to bylo snad ku deseti, že si dostala z 10 koruny korunu, ale potom při určitým druhým množství to bylo, že si dostala ze stovky si dostala korunu. Jo? Takže tak nějak to bylo, já už si to nepamatuju. To už je na dlouhou debatu. Měl jsem tam taky o tom pořad, tak o té měně, jak to přesně bylo. Ale pozitivní fakt byl, že jsme kopli Mezinárodní měnový fond ven z republiky. Ano, vážení přátelé. Ano. Takže to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv a bleskově vám sdělím ještě, co na vás čeká. Máte připravený načtený článek od Petra Žantovského. Je to docela zajímavé téma, které tam popisuje. Myslím, že to stojí za to poslechnout si, protože on se nám trošku vrací rok 2000, co se týká České televize. Máme tady podobnou situaci a Petr Žantovský to tam velice dobře popsal. A dále vás chci pozvat na třetí díl románu Roberta Merleho Melville. Je to velice pěkné zpracování románu, který asi je důležité, aby si ho každý poslechl, aby věděl, co, a to ještě je docela pozitivní, že to vůbec někdo přežil, ale je to vlastně po konci světa díky atomové bombě, která byla svržena. Díky atomové válce. Nejenom bombě, jedné atomové válce. Bylo to totální likvidace lidstva. Takže je to zajímavá, moc pěkně to načtené. A je to pěkně, dramatizace. Pěkně zdramatizované. Není to čtení, je to dramatizace. To je důležitý fakt. Je to rozhlasová dramatizace. A hra. Je to hra. Tak to je ode mě všechno, vážení milí posluchači. Končí nám týden, takže doufejme, že nám nebude mrznout v noci, že nic nepomrzne a že příští týden dojde ke zlepšení počasí. Já taky mám pro vás, vážení přátelé, ještě jednu bleskovou zprávu. Hezky se vyspěte. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak. A my zjistíme do jiného studia.